Švochněv, Štěpán Utěšitel a pan Krůgl, pane. To je Němec. Hrají už šestou noc za sebou, prosím. Jen když je koryto, pak jsou i svině. No. Děkuji. A dostaneš víc. Víc, pane. Ano. Hrají spolu? Nehrají, prosím. I když nedávno obehráli pana Artunovského a na panu Šenkovi vyhráli 630 tisíc, pane. No v dnešní době přece nemůžete fungovat sám. Přidejte se k nám. V jednotě je síla. A proto vám jménem svých kolegů nabízím přátelství. Když dáme dohromady vaše znalosti a váš a náš kapitál, můžeme operovat daleko úspěšněji, než když budeme jednat každý sám. A záležitost už je víceméně vyřízená. Čekám jenom na peníze, ale to víte. Banka má své předpisy a tak to trvá. Ztrácím tu čas. A na jakou částku? Promiňte mi tu zvědavost. Jste zastavil váš pozemek? Na 2 miliony! Měl bych je dostat každým dnem, ale nějak se to protáhlo. A já už nemůžu déle čekat. Rozumíte, doma jsem to všecko nechal, že si jen tak odskočím. Měl bych k vám ještě jednu prosbu na závěr, jestli můžu. Prosbu? Jakou prosbu pro vás všechno, vážený pane Glove? Postarejte se o mého syna, Štěpáne. Jmenuje se Saša. Je to skvělý mladík. Dobrá duše, ale málo platné. Není na něj spolehnutí. 22 let. Je to ještě dítě. Olala, Saška se nám mazlí. Tak co, Sašo, hraješ? Hrál bych, slinu mám, ale peníze ne. No nemá peníze, hráč získá peníze potom, protože co? Jenomže já nemám žádný peníze. No Sašo, tak my ti půjčíme ti 200 tisíc. Máš plnou moc, máš, tak nám to potom vrátíš. Vrátíš, já. Mezitím nám můžeš dát tu směnku, ale co to povídám, jako kdyby si už tuto věc prohrál. Stejně tak můžeš i vyhrát. No, ale jestli prohraju. No Sašo, že se nestydíš. Jedno nebo druhé, buď vyhraješ nebo prohraješ. V tom to právě věří. V riziku. Neriskovat umí každý. Ale obyčejný život bez risku, to je obyčejná rutina. Já mám rutinu rád. Švochněve, vem mu tu lehev. Vyhrát umí každý. Ale prohrát, to je umění. Hraju. Výborně, generále. Tak se pozná správný chlap. Výše sázek bude malá 300, velká 600. Karty, prosím. Nepřibližujte si, já se odprásknu. Já to takhle nechtěl, já nemám na vybranou, já se odprásknu. Jsi chlap? Jsi chlap, ne?
mám přece, ne? Ty nechápeš, co jsi tady právě teď udělal, že ne? Ty jsi ještě neotevřel dveře do baráku. A už jsi prohrál 200 litrů. Jo! Tebe budou chlapi z pluku nosit na ruky! Vy jste dostali echo a potřebujete akutně odjet, jenomže nemáte peníze. Já zatím nikam nepospíchám a čirou náhodou značnou sumu u sebe mám. Takže... Voilà. Takže já vám můžu půjčit svých 800 000 a vy mě oproti tomu dáte výměnou směnku toho mladého Glova. No a jakmile v bance všechno vyřídím do těch 4 dnů, vyzvednu peníze a přijedu za vámi. Co bys pro nás udělal?